25 let, 180 cm, Monster Gym, jeho trenér Petr Kníže a Mach Muradov. Jeho vzor je Fedor Emelianenko. Proč je tady? Chce vyhrát celý Street Fighter. Albert Akhtyamov! – 26 let, Gladiator's Gym. Trénuje 6 let. Jeho motto – štěstí přeje odvážným. Matěj Špinár! – Můžeš nás tam zavřít, ne s nima. Albert Akhtyamov a Matěj Špinár jsou připraveni. Matěj Špinár v modrých rukavicích. Zvědavý. Další zápas Street Fighteru. Pěkný začátek, lukikem. Oh. Když se Akhtyamov dokázal vyhnout. Zatím oba pozorní, dávají si... To bylo neinkasovalé zbytečně hned od začátku, když Akhtyamov už se podařilo natrefovat kombinaci. No a jen co skončila první minuta tohoto zápasu, tak oba přidali na tempu a také se zvýšila frekvence úderů. Akhtyamov si dával velký pozor na Špinárové údery. Tam je vidět ta opatrnost. Tak ani jeden nechce udělat chybu. Akhtyamov mění pásma, teď trochu zmátl Špinára. Dobrý kontrol, ale Akhtyamov okamžitě vracel, tak teď si to nedarovali. Vidíme velice taktickou bitvu. Matěj Špinár teďka inkasoval zadní low kick, ale v zápětí vrací údery na hlavu. No, máme za sebou první kolo, poměrně vyrovnaný, myslím. A co jsme vlastně o borcích ještě neřekli, je to, že oba dva už za sebou mají vyhraný zápas. A to Albert Akhtyamov porazil Sebastiana Ludwika z Alfa Gymu Karlovy Vary. Je váš favorit Albert Akhtyamov? Nebo Matěj Špinár? Vidíte, Matěj Špinár tady má hodností z fanoušků, přestože Albert je z MMA Monster a má tady ve svém rohu i Macha Muradova, našeho UFC fightera. A ještě k Matěji Špinárovi, tak ten vlastně přešel přes soupeře poměrně zkušenýho Michala Bartuňka, který měl přes 160 zápasů v kickboxu a boxu. Takže si myslím, že tenhle zápas už značí to, že jsme na poměrně vysoké úrovni MMA. Round 2. Druhé kolo. Tenhle jsem říkal o Albertovi, že jsme mohli vidět jeho krásnou dagestánskou techniku zavírání nohou. A on dneska přišel a říkal, ty ale nebýt Dagestánu. Takže za to se omlouvám, já jsem špatnou informaci. Je z Kazachstánu. Nicméně já myslel ten styl, který používá Khabib Nurmagomedov a jiní další ostřílení borci z hor, Machačkali a spol. No, co se to domluvilo, tak už tam bylo pokus o takedownu od Akhtyamova. Ale Matěj ho krásně odmítnul a teď jsme v situaci velmi těžký a zase jsme na nohou. Dobrý low kick Akhtyamova. Matěj Špinár tam jenom tak jako plácá tou přední rukou, takovou přední plácačku, ale myslím si, že to je nepříjemný, protože zatím určitě vymýšlí, co by tam poslal. A pro soupeře to může být velmi nepříjemný. Protože přes tu přední neuvidí. A to je přesně ono, tady přišla druhá hnedka v háku. Tady mi přišlo, že byla trošku pod pás, a je to tak. Přišla minutu před koncem druhého kola, ale Akhtyamov už je připravený pokračovat dál. A zase tady máme tu přední otravující, dlouhou přední. Že vidět to jelito na té zadní, nebo vlastně zadní noze momentálně Alberta Akhtyamova. Ale to sami vidíme i na té přední noze Matěje Špinara, jak si vyměňují vzájemně ty low kicky. Máme před sebou posledních 18 vteřin druhého kola tohohle zápasu a samozřejmě musím říct, že se mi to velmi líbí, protože je to vidět, jak oba borci jsou zkušený, takticky vyzrálí borci. A teď už asi nic nestane. Round 3. Tak jsem zvědavý, zde se rozhodne ve třetím kole, nebo uvidíme další extra round dnes. No, Albert Akhtyamov vlastně už tady v tom svém prvním zápase předvedl jeden extra round, takže myslím si, že on je na to fyzicky připravený. A uvidíme, co Matěj. Matěj Špinár tady vlastně porazil Michala Bartuňka v prvním kole TKO, takže se tady moc ani nezahřál. Je vidět, že oba dva jsou případně připraveni na ten extra round. Další změna v tomto zápase. No, tamhle vidíme Tomáše Kužilu, jak tam drží chlapce, aby se nepřehodili přes to. Krásný low kick za low kick. Půlka kola pryč. To je hodně taktická bitva. Tak skutečně oba dva jsou připraveni, že tu taktiku přenesou do stranu, kde už se to bude bodovat. Každá se tam bude počítat, to je dobrý low kick. Akhtyamova, posledních 40 vteřin. No, teď si tak vyhnul, Špinár tomu obrandu. Krásný sejstep, ale zapomněl mít ruce nahoře o toho. Závěr 15 vteřin, poslední, asi předposlední, Albertův útok. No, bude tady extra round. Krásný. V rámci Street Fighteru tu máme třetí extra round v jednom večeru. Je to tady extra round mezi Akhtyjamovem a Špinarem. Tady už půjde do tuhé. Špinár začíná low kickem na vnitřní stranu, kterou už má Akhtyjamov dlouho zbarvenou. Mně se ve chvíli zdálo, že Albert ani nechce být budovaný v tomhle kole, protože do toho skočil teda. A hází Matěj na zem. Drží si ho tam. Bere si záda, tohle úplně není dobrý pro Matěje, pokud teda se nechce přehodit ven a nechat se vrátit do středu, do postoje. Stále tam ještě má bodilok Akhtyamov. A má tam první háček, ale už on zase přišel. Zase natlačený Matěj. Takže by teď to Šlachtinovi bez záda pokusil se o škrcení. Špinár odmítá. Skvělá práce. Krásně pracuje na zemi. Se dostal do plného mountu. Špinár se přetáčí. Vypadá to, že ze sebe sklepe Akhtyamova. Krásně vstává. Nádhera. Vidět, že Matěj už taky měl z posledního, že to pětiminutový extra round asi není úplně to, co čekal dneska. A pozor, tam to vypadá armbar. Albert má chycenou ruku. Teď chvíli nebylo znatelné, jestli Matěj mlátí nebo plácá, ale neplácá. A jsme zase v gardu. Jdeme zase ground and pound. Ještě 90 vteřin do konce extra roundu. Špinár se z toho dostalo okamžitě, chtěl nastoupit na Akhtyamova. Tlačí, strašně tlačí. Strašná bitva. Že by teď to ukončil Akhtyamov. Další údery, ale Špinár dostává. Tady má Akhtyamov samozřejmě výhodu, protože okamžitě mu tam metr od něj může udělovat rády Mach Muradov. Půl minuty. Akhtyamov vypadá, že moc nemůže. Závěr zápasu. Zdali bylo dostatek práce, aby nakonec na body vyhrál. No. No, to jsem hodně zvědavý. No já taky. Taktická bitva, která se přesunula do extra roundu a nakonec to byl vyčerpávající zápas. Akhtyamov měl velmi silný body lock. No, myslím si, jestli byl něco, divácký zápas večera, to, bylo to tohle? Je ukazováno v opakovaných záběrech, tak by to asi mělo stačit Akhtyjamovi na vítězství, ale nechme se překvapit. Devátý zápas dnešního večera. Tři kola nerozhodli o vítězi. Byl tu extra round, který se jako jediný boduje. Vítězem 9. zápasu do 85 kg je